Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa ze hry Fortnite. Dnešní video bude speciální v tom, že tohle bude challenge only SMGčka. Teda brokovnice. Takže budu muset používat ve hře jenom brokovnice. A myslím, že by to mohlo být celkem dost těžký, protože najít brokovnice není úplně jako lehký. A hlavně brokovnice jsou pomalý, takže nemůžu dávat takový nějaký komba, což je celkem špatný, ale je to challenge, takže to musím dát. Takže se připojíme do hry a doufám, že tu challenge dám, no, jako aspoň, že dám jeden kill, protože já jako s brokovnicema hraju celkem jako často a hodně. Ale musím mít i nějaký SMGčko nebo nějaký AR-ko, protože abych ho nahitovala, pak mu dal třeba jenom hlavu nebo tak jako tou brokovnicí, takže nevím, jak to zvládnu, ale challenge je challenge, takže to nějak zvládnout musím, no. A já bych spadl někam asi sem. Tady by mohlo být celkem jako, myslím, že by tam mohly být brokovnice. Takže to zkusíme. Hele, doufám, že to, co tam teďka svítí, že je to brokovnice, ale někdo tady s náma spadl. Je to medkit, lidi. Tak teď se hodně bojím, protože už má určitě nějakou zbraň. Hele, já ho upikexuju. Yes, lidi. První kill. Tohle bylo hodně ofous. Ještě, že jsem tady rychle našel nějakou tu brokovnici. Si dám teďka takhle medkit. Pak si dám asi ty minička dvě a asi big shield. Nevím, kam jsem mě ztratil ten big shield. Si dám ty dvě minička. Tak. A teď ten big shield. Kde je ten big shield? Bych si tak vzal ty SMGčka. Ale nemůžu prostě. To tady ještě jdu proto, hele, další brokovnice. Tak, tady si vezmu asi místo toho medkitu tohle. Tak. A asi půjdu víc do zóny, takhle. Tam slyším střely někde, ale tam nepůjdu, protože je to daleko, takže budu v klidu, já si takhle jenom kouknu, protože no, to je jedno. Já jdu radši hledat náboje. Mně tohle už stačí, ale chci najít tu novou pampu, takovou tu, co dává a i ta basic za 108, taková ta, víte, jakou myslím, taková ta nová. Já se kouknu, za kolik dává tady ta? Za 60. Nic moc, ale dá se. Hele, tady, yes, jsou tady náboje. Slyším bednu někde. Hele, tady jsou, tady je to. Yes, další brokovnice. Jo, já si ji vezmu. Místo toho, já vím, že
to asi nebylo výhodný si to vyměňovat takhle, ale prostě nechtěl jsem mít dvě stejný. Ale já slyším bednu, myslím, že je pod, nad náma. Yes, náboje. Tady bude. Tady. Kurňa. Yes, tady je. Yes, konečně ten Big Shield. Si ho dám hned. Takhle. A nemůžu asi někam jinam. Ale ne. Kamo, ne. Yes. Tady týpek asi hraje stejnou challenge. Yes, kámo. Tohle bylo hodně ofous, lidi. Ještě, že jsem to dal. Kámo. Tohle mohla být tak špatná smrt. Ale naštěstí jsem je sundal, takže... Dobrý. Jdu do zóny. Hele, tam je. Nejhorší je, že já nemůžu... Yes! Další kill, lidi. Musí tady ještě... Tady tu jednu. Brokovnici. Tady si zničím tady ty sudy. Tady ještě tenhle slab juice. A jdu do zóny. Já jsem čekal, že dám třeba maximálně jeden kill. Ale naštěstí se nám daří, takže mám už 4 killy. Yes, náboje. Yes, tady o tom jsem mluvil, lidi. To si vezmu. Jo, tady je to hned v té šedé variantě. Hele, tady jsou spleše. Nevím, proč jsem si hodil ten... A to je jedno. Nice, nasednu do auta. Hele, já asi... Půjdu, kamo, klidu auto. Půjdu do té nové motorky, protože ty jsou mega rychlý. Wow. Kamo. To jsem nepochopil, ale ty nové motorky to jsou fakt jako neuvěřitelný. Na pohodu to vyjede prostě skálu. Tak až koukneme se, jak jsme na tom na mapě. Aha. Takže... Jdem do zóny. Aspoň do prostředka. Aby jsme to měli zajištěný, že
třeba neumřeme na storm. Co to je? Vidíte ho? Tak to bylo hodně divný. Co to bylo? Hele, tam je nějaký týpeček, já ho zaplaším. Tak a jdu na moji motorečku, která má už málo. Hele, tam je nějakej týpek. Aha, už jsem ho ztratil, už ho nevidím. Já už asi nebudu na té motorce. Tak, tady se kouknem. Tady ještě náboje. A škoda, nebyly tam dobrokovnice. Ale jako je to celkem dobrý, mám jich celkem hodně, takže jsem zatím v pohodě, mám full hápka, shieldy, všechno v pohodě, teď jsem myslel, že umřu. Tak, zatím jako tahle challenge dobrý. Jsme to přeplavali, ale pořád... O, tady je! O! Ne! No skin! Yes! Lidi! Já jsem se tak strašně bál. Ani nevíte jak. Lidi, ty vogo, teď to bylo fakt brutální. Slyším nějaký střely, já už zdrhám prostě. Tam je týpek, tady je týpek. Ne. Kurník. 14. Škoda. Ale aspoň, že jsme dali těch 6 kilů nebo kolik. Pro mě tahle challenge byla celkem těžká, protože já prostě musím mít nějaký rychlý zbraně, jinak prostě nemůžu fungovat v tom Fortniteu. Ale myslím si, že se tahle challenge povedla, mohli jsme teda vyhrát, ale aspoň 14. místo. A já se s váma loučím a zatím čau.